And we have the first qualifier of women's team from Bulgaria, Gabriela Petrova, 14-21. Maja Miralinec of Slovenia, 7-26, and Sweden's Ellie Thurstool, 7-39, as fourth direct qualifier. V trojskoku jsme měli možnost vidět další zdařený pokus. Na 13.02 doletla Španělka Patricia Sarapiová. Nyní se bude připravovat Němka Katja Denisová. Nejrychlejší Evropanku Nizozemku Dafne Schippers. Třetí rozdíl, 6. rozdíl.